Tak já bych rád uvedl hosta, kterého všichni znají, Kirana Vyase, který vede centrum Tapovanou v Normandii, ale taky centrum v Paříži. Namaste. Padma Shri, the mother of all the energies, Padma Shri je matka všech energií. Om Anandamayi, Chaitanyamayi, Satyamayi, Parami. Om Ananda, which is joy. Om Ananda, což je radost. Chaitanya, consciousness. Chaitanya a vědomí. Satya, truth. Satya, pravda, skutečnost. Supreme, Nejvyšší. I will recite the Gayatri mantra of Sri Aurobindo. A bude zpívat Gayatri mantru, tak jak zpíval Sri Aurobindo. Om Tat Savitur Varam Rupam Jyotihi Parasya Dhimahi Yannaha Satyena Deepaye. And I will just the last prayer, which you know all. Všichni znáte. Om Asato Ma Satgamaya Tamaso Ma Jyoti Gamaya Mrityor Ma Mritam Gamaya. Om Shanti Shanti Shanti. Do you know the meaning? Máte význam? Asat, the non-truth towards the truth. Asat, to je nepravda k pravdě, od nepravdy k pravdě. Tamas, the darkness towards the light. Tamas, to je temnota ke světlu, od temnoty ke světlu. And Mrityu, the death towards eternal bliss. A mrityu, to je smrt, a od smrti k nekonečné štěstí. Om Shanti. Be seated. No. Ájurvéda is a vast subject. Ájurvéda je hodně široké téma, velký objekt. Once I told Govinda that it takes only 7 lives to learn. A jednou říkal Govindovi, že to stačí jenom 7 životů, aby se to člověk naučil. And then only we start feeling the basics of Ájurvéda. A to byl moment, kdy jsme začali trošičku cítit základy Ájurvédy. Then I told him that you are like a Bhagirath Rishi to bring down the Ganges on earth. A Kiran říká Govindovi, ty jsi jak Bhagirath, který přivedl Gangu z nebes na zem. To get the Ganga river on earth, he did his sadhana for many lives and then only he could bring it down. A aby mohl Gangu přivést na zem, tak dělal svůj sadhanu přece několik životů, aby ta Ganga mohla přijít na zem. And his sadhana to bring down Ájurvéda in the Czech Republic and in Europe, I told him it is as difficult
or rather more difficult than to bring Ganga on the Himalayas. A jeho sadhana, Govindova sadhana byla přivést Ájurvédu do Čech, do Evropy, ale to bylo mnohem těžší, než přivést Gangu do Himaláje. So with all the respect to Govindji, so Ganesha will help me to get over all the obstacles. S velkým respektem ke Govindovi, nech mi Ganesha pomůže se zbavit všech překážek. So, as I have 1 full hour to speak, but we have divided into half and half between Jan and me. Mám hodinovou přednášku, ale domluvili jsme se na to, že si to rozdělíme půl na půl. So, this is the sharing of the things. To je způsob sdílení věcí. And very often I consider that most of the small and big illnesses, they come from mind, and then also they come from the ego or the I. Většina drobných a běžných nemocí podle mě začíná v mysli, v hlavě, a důvodem je ego, anebo já. So, if we can just illness I, if we just take out, and if we become weak, it becomes wellness. A to je trošku hra se slovy. V angličtině illness začíná na I, jako I. Když dáte to I na začátku pryč, tak vám zbyde wellness, což je blaho. Když odstraníte já, tak budete blažení. Yes, it is difficult to explain in Czech. It is still more difficult in French. So first I have to teach them English, and then I do it. Samozřejmě, že jako je to náročné v češtině, ještě těžší ve francouzštině, proto to vždycky musí nejdřív vysvětlit v angličtině. So the first definition of a good health, as you all remember, that the dosha are in harmony, and then 7 dhatus are strong, 13 fires are very powerful, and the 3 malas are eliminated, and this will give you the basic physical, psychic strength, and then it becomes the vital, the prana, the senses is in good health, the indriyas, and the manas, which is quiet, and the inner atma is on the way to the motorways, autobahn progress. That is for good health. Tak jako všichni víte, co je definice zdraví, harmonie, trido, všech 7 dhátů, aby bylo v pořádku, všech 13 obnů, funkčních, všech intrimala, který děláte jedny do jeden, tak potom budete mít dostatečnou sílu fyzickou a mentální a vaše smysly budou funkční a vy jste na dálnici ke zdraví, tak to je taková definice zdraví. See, he was more than me, otherwise it would have been difficult for him to translate. So, when all of you know this, Všichni to znáte. now very many people, the Vaidyas, the doctors, they solve the problems of their patients in different manners. Doktoři Vaidjové řeší problémy svých pacientů různými způsoby. Here,
as we are learning Ayurveda, we are very eager to put the vata, pitta into the fine order. A když jako hodně toužíme potom učit se Ájurvédu, tak se snažíme dostat do rovnováhy vata, pitta, kapha. And it is a good thing. A je to dobře. But once I was with my professor, Balakrishna Vaidya. He is one of the founders of Jamnagar University. A když byl se svým učitelem, Vaidjou Balakrishnou, jedním ze zakladatelů Jamnagarské univerzity v Gujaratu. So he told me one story. Tak mi říkal jeden příběh. Not story, true experience. A v podstatě to byla skutečnost, to se stalo. Skutečný příběh. Once he had as his patient the king of one small place in Gujarat. A jednou měl jako svého pacienta krále takového jednoho místa v Gujaratu, v jedné oblasti. He's a Maharaja. Byl to Maharaja. But unfortunately, because of his anger and because of certain things, he had the brain stroke. He was paralyzed. A kvůli jeho steku, tak měl mrtvičku a byl paralyzovaný. Ten král. And especially his lower limb, the right foot, right leg was completely paralyzed. Could not move even an inch. A obzvláště jeho pravá dolní končetina se nemohla hýbat ani kousíček. And many doctors, Vaidyas, they gave no effect. A spousta jako lékařů a Vaidjů nenašlo způsob, nedokázali to léčit. So when this my professor Balakrishna, Balubhai, came to him, A když pan profesor Balakrishna Balubhai k němu přišel, he told the Maharaja that I will cure you, but you have to allow me. a když to přijal, tak říká: Maharajo, já vás budu léčit, ale jenom když mi to dovolíte. So what he ordered was to get a huge stone, very dirty with earth and things. And he asked his assistant to put on the bed of the Maharaja this silk coverage and nice, all these things. Maharaja saw it, we can see it. He was very much annoyed. A co profesor objednal, tak říká svému asistentovi: přines mi kámen. A ten kámen byl zvenku šlubinavý od bahna a od ten kámen místili do postele toho Maharáži, do té luxusní postele s hedvábím a tady tím vším výzdobou. A Maharáža, když to viděl, tak byl dost naštvaný. And he said, just take it off, the Maharaja statement, like the scientific not will speak properly. But people told him that it is the Vaidya, he has asked us to do it. And he said, how the Vaidya? It must be taken off from my bed. A když to Maharáža viděl, říká služebnictvu: tak uklidte to, já to tam jako nechci. A lidi říkají: no ale to tam Vaidya nechal jako umístit. Zavolejte mi ho, ke mně. He was so angry, he would have allowed to cut off the head of the Vaidya, you know. Byl tak naštvaný, že by klidně mu nechal jako i useknout hlavu.
No, but this was already 20th century. That was not possible. Ale protože bylo 20. století, tak to samozřejmě tak bylo možné. But the Vaidya didn't come, and the Maharaja was getting impatient. A Vaidya tam nepřicházel a Maharaja začínal být netrpělivý. Though he was paralyzed, first he started moving his jaws and eyes and this thing, that thing, then a little bit of shoulders, but his legs were completely not moving. He wanted to push away the stone. A jak byl naštvaný a netrpělivý, tak začal hýbat nejdřív obličejem, grimasy, pak začal pohybovat na všemi kloupy, ale protože to pravou nohou nemohl hýbat, tak nemohl ten kámen z té postele jako dát pryč. And nobody came to his help. The people, his assistants were not allowed to enter. So he started making some cries, but he could not even cry. A protože tam nikdo nebyl, že Vaidya zakázal, aby mu pomáhali, tak tam nikdo nemohl do té místnosti vstoupit, tak on už byl tak naštvaný, jako zoufalý, že pomalu jako chtěl brečet, ale ani brečet nemohl. It was lunchtime and they had not given him anything to eat. So even the Jataragni was very hot. A byl čas oběda a oni mu nedali najíst, takže Jataragni byl pěkně silný, takže byl vyhladovělý. No, but nobody was giving him any food. Ani tomu nedal ani najíst. And so his inner fire of hunger and the emotional fire of anger. A jeho vnitřní oheň, jako hladový, ten Jataragni, ale i ten emoční oheň, tak zažehli. And the mental power that he's the king, how he's so badly treated. A ještě jeho síla jako krále, on jako král, ještě takhle se tím chovají. And at the same time he was helpless. A na druhou stranu, a zároveň byl i bezmocný. So in fact, not a single of this fire was working. Takže ani jeden z těch ohňů nemohl fungovat. But all of a sudden, some God's grace, he got some strength in his leg and he pushed away the stone. A díky Bohu přišla nějaká síla a najednou on byl schopný, díky tomu, že dostal sílu do té nohy, ten kámen z té postele zhodit. God alone knows where from did he get that fire, but it worked. Nikdo neví, odkud dostal ten oheň, ale fungovalo to. So, my professor told me that the first principle, if you want to get somebody all right, give him that force of fire. Takže první rada jeho učitele, profesora byla, jestli chceš někoho léčit, nejdřív musíš dát sílu ohně. Nejdřív musíš mít funkčního oheň. Fire would mean also enthusiasm. A tady v tom smyslu oheň je i nadšení. Fire would also mean courage. A oheň může taky znamenat odvahu. Fire would mean also heroism. A oheň může taky znamenat odvahu. So, Jako hrdinství. but the fundamental out of the 13 fires, you know, the Jataragni or Vachagni, the fire in the stomach is one of the most powerful. A z těch 13 ohňů, tak ten základní Jataragni, Vachagni, to je ten nejsilnější, ten nejdůležitější. And then very often I give one example. A boy of 18 or 20, he has been roaming around, had already eaten at 4 in the evening, again at 5, again at 7 with his friends, a nice dinner outside, then again at
8 o'clock something, and then at 9 he comes home. A často uvádí příklad jednoho chlapce, 18-20 let, stáří, který už tak motivoval, poflakoval s kamarádama, dal si jídlo ve 4, potom ještě s kámošema v 5, a pak ještě šli na nějakou večeři v 6, no a domů přišel někdy v 9. And his mother is waiting. She said, "Oh, my poor boy, you have been out the whole day. You must be very hungry. I have prepared this special dish for you, which you like." And the boy was completely full. He said, "What should I say? If I say no to my mother, she'll not be very happy." So he said no. A když se vrátil v těch 9 večer, tak čekala na něho maminka, připravené jídlo, je chudák, celý den byl venku, on bude hladový. No já jsem ti připravil něco speciální, pro tebe, co máš rád. A si říkal, budu mě připravovat, že tam moc rád nebudu dělat, co já už mám mě udělat, no tak si sem. So like Santosh, with his mother, he ate up everything. And as he knows that if you ask for another time, she will be still more happy. A protože ví, že když si řekne o přidání, tak má ještě šťastnější. So he asked, and the mother gave him again another full meal. A tak říkám, mami, tak ještě trochu, tak mám ještě přidala další jídla. So in fact almost 5 dinners in one evening. Takže skoro 5 večeří během jednoho večera. But the age 18 to 20, this fire is so powerful, you can even digest, as I tell French boys and girls, you can digest even half a mad cow. A tak jak je člověk v tom věku 18 až 20, tak má silné to trávení a je schopný strávit cokoliv. Jak říká francouzským holkám a klukům, že se nechci trávit. So anyway, my simple advice, do whatever you can. You make the persons fast, you take away the food, but first ignite the fire. Jak říkám, můžete dělat cokoliv, můžete vzít lidem jídlo, aby drželi kus, ale co je nejdůležitější, zažehněte oheň. Secondly, what we need to do is, as I told you yesterday, put them in doubt that the love for the disease. The disease is good, but there are some defects in it. Because the patient is in love with his, what we in French we call it bobo, his little bit of pains and things. So we should put doubts that this love is not a good effect. Tak jako včera jsem říkal, někteří pacienti jsou zamilovaní do své nemoci a nechtějí se té nemoci vzdát, tak nejdřív jim si dá trošičku pochybnosti o tady té jejich lásce k nemoci, aby začali přemýšlet o tom, těch bolestech a nepříjemnostech té nemoci. Because this love affair is so strong and one is so proud that I have back pain. I consulted the best professor of rheumatology in Paris, and I went to London, then Geneva, and New York. But all the doctors failed. Me and my pain, we are close together, you know. Of course, when I came to Prague and then with, of course, I felt a little bit of relief, but it's not complete with Jan. But anyway, my pain and me, we are together. Takže spousta těch pacientů je tak silně zapletená, milostně zapletená se svou nemocí, jsou tak jako do sebe zamilovaní a ještě jsou na to hrdí. Já mám
bolest beder a byl jsem u revmatologa v Paříži a pak jsem byl ještě v Londýně a byl jsem taky v Ženevě a nikomu se tím nepodařilo nic udělat. Tak jsme spolu jako spojení. Samozřejmě přijdu do Prahy, tak tam to všechno jako uleví, ale stejně to není. Takže tak jsou spolu jako za dobře, že jsou nerozluční. So the first thing is the work in oneself that one needs to have, first of all, the idea and then the strength to get rid of one's problems. Takže nejprve člověk musí začít u sebe. Nejdřív potřebuje vůbec dostat tu myšlenku, že by se měl té nemoci zbavit. And it is at that time that the Ájurvédic advices, Ájurvédic Vaidyas and Ájurvédic healers or therapists could be of great help. A to je ten moment, kdy pacient se rozhodne, že se chce zbavit své nemoci, tak potom ájurvédští lékaři, ájurvédská pomoc, ájurvédské rady začínají mít své místo a můžou být velice užitečné. My greatest shock here in Europe was that whatever might be the disease, people went on eating anything and everything. And then they said that, oh, I'll go to the doctor and take the medicine. Takže největší šok byl, když jsem přijel do Evropy, že lidi mají jakoukoliv nemoc, tak jí cokoliv, co se jim namane. A když mám problém, tak já panu doktorovi, abych dával tabletky. So very often now I tell everybody that whenever an animal, even a pet dog or a cat, as soon as they are not well, first thing what the animals do is stop eating. Means not taking input, a little bit of what we say fasting. Tak vždycky dává příklad zvířat, domácí mazlíčci, zvířata. V momentě, kdy zvíře je nemocné, přestává jíst a dělá růst přirozený. Because through the food, it helps us to live. But what I would say today, especially so many people dying on the earth without food. But here in Europe, in fact, the death or the disease comes much more by excess of food than less food. A i když na světě umírá spousta lidí kvůli nedostatku potravy, tady v Evropě je to přesně naopak, tady lidi umírají, protože mají nadbytek. Of course, it's very tempting when there are so many nice sweet dishes out there and this and that. We can just do this. Then again, this I've not tasted. Let me show this very tasty. So we are tempted, but at present, if you want to be tempted, no problem, says Ayurveda. But keep your fire hot. A samozřejmě tady v Evropě je spousta pokušení, tady na stole je spousta dobro. A člověk si říkají, to jsem ještě nemohl, to bych si to a tady to bych si dal, a tady to bych si dal. Samozřejmě, že Ayurveda nezakazuje, abyste měli pokušení. Ale když už chcete si užívat pokušení, tak snažte se hlídat svůj agni, svoje trávení, trávnice oheň, abyste nedrželi. Now, there are different ways of treating different small and bigger diseases. Yesterday we learned what to be ill. Je spousta různých způsobů, jak léčit. A včera jsme se třeba naučili, že se má brát co? Trifala, that's right. So, you must keep huge amount of trifala in your house. And if a friend comes, give him trifala.
Even if an enemy comes, give him trifala. Even anybody comes, give trifala, and you will be happy, he will be happy, and ever happiness and happiness. Takže doma pořádný balík trifly, když přijde kamarád, dá ten triflu, když přijde nepřítel, dá ten triflu a nakonec všichni budou šťastní, vy budete šťastní, oni budou šťastní a bude nekonečné štěstí. But if you listen properly, if it's given in the evening at night with a little bit of warm water, it will help you not completely as laxative, but it will help you to ease your bowels and clean it up. A samozřejmě, jestli jste poslouchali pozorně, tak je rozdíl, kdy to triflu berete. Když ji vezmete večer před spaním s trochou vlažné vody, tak ne, že by to fungovalo úplně jako projímadlo, ale pomalu třeba uvolnit střeva, respektive vyprázdňování a vyčistit systém. But if you take the same trifala in the morning, as he said, randomly, because not to wait till Ájurvédský, and that becomes a rasayana. A pokud si triflu vezmete ráno, tak jak řekl Bhargavji, protože já to věřím, on je Vaidya, tak to zase funguje jako rasayana, jako výživa. What people don't tell you, that rasayana is like a master key. You can open any doors with that. You can cure any disease with that. And mainly because that will make you happy. And that will make you powerful. And your immunity will increase. And your joy will increase. A tak jako vám asi neřekli, tak rasayana funguje jako master klíč, takový klíč, který pasuje do všech dveří. Když máte tady ten master klíč, tak můžete otevřít všechny dveře a můžete tím léčit všechny nemoci. Takže to je něco, co vám umožní být šťastný. Okay. Now, having said this, let us try to be a little serious, because people will not take us very serious if we just go on telling the jokes. Tak je trošičku vážně, že jinak by nás lidi nebrali vážně, když to jenom si dáme srandy, vtipy. So first let us take the three malas and let us help those malas to do its work as maximum. That is to say, the elimination part. Takže podívejme se nejdříve na trimala, aby všechny tři byly správně vylučovány, to znamená vyprazňovány. Then if you feel that a person is capable after doing the test and want to take the person for the panchakarma, let the person do the panchakarma. A pokud vidíte, že když ho správně vyšetříte, že člověk je připravený na panchakarmu, tak udělejte panchakarmu. As you have studied this, I will not tell you more about it. Protože to jste studovali, tak se tím nebudu dál zabývat. And only after this panchakarma, you will start balancing the three things: ahara, vihara, and manovyapara. A po panchakarmě, když projde tím procesem panchakarmy, tak potom jsou další tři věci, které budete léčit, na které se zaměříte, a to je ahara, vihara a manovyapara. And before going into the ahara, vihara, and manovyapara, we need to study the five envelopes of five shapes: Annamaya Kosha, Pranamaya Kosha, Manomaya Kosha, and all the five.
A než se pustíte do úpravy Ájurvéda a Manogyapa, je potřeba znát ještě 5 obalů těla, které tam jsou. So, let us start with the Manogyapa, which is in a way the last part, but I would say that let us make it the first part. Tak pojďme začít Manogyapa, který je sice jako poslední, ale podle mě je to ten důležitý. So, we can start by our own self, trying to be more quiet, try to think or take the time where from the problem has come. We always think the injustice and problem is always the other people. We are the best. Když začnete Manogyapa, tak se snažíte uvnitřnit, zamyslet se nad tím, proč ten problém vlastně začal, proč se mi to děje. Často jsou tam křivdy, nespravedlnost, a my máme ale pocit, že za tu křivdu a nespravedlnost vždycky můžou ostatní. Well, if you get some solutions where from your illness came, or where from your bad deed, or this disease came, well and good. But if you do not find a solution, don't worry. A pokud se vám podaří najít to řešení, proč mám bolesti hlavy, proč mě bolí hlouby a tak dále, výborně, ale i když nenajdete to řešení, nevadí. And remember this Ájurvédic concept of prajna. Tak si vzpomeňte na ájurvédský koncept Padma. This is very easy. I know what is good for me and I will not do it. Já vím, co je pro mě dobré, ale já to nebudu dělat. I know what is bad for me and I will do it. A já vím, co je pro mě špatné a já to budu dělat. First I take on the emotional level. A pojďme se nejdříve podívat na emoce. I know that this sentence I should not speak to this person at least today. And the whole day I will repeat. I will not say, I will not decide, I will not say this sentence to that person. A já I do the evening, as soon as she comes, the first sentence, that is the one which comes out. A já vím, že je určitá věta, kterou bych hned například konkrétní osobě, a vím, že bych to neměl říkat celý den. No a když přijdu večer domů, tak první věc, co jí řeknu, je tady ta věta. What happens? Explosion. Co se stane? Tím. You agree with me? Co? Yes. So similarly, we know that this food, if I eat, it doesn't really suit me. Or if I do this, it doesn't really miss. If I keep awake till 2 o'clock in the nightclub and drink only 10 cups or 10 things of this, it doesn't suit me. But I like it and I do it. And then I fall in. So what I need to do is, I know what is good for me, I need to do it. Takže stejně tak i třeba jsou věci, které pro mě nejsou dobré, jako dlouho do noci vzhůru, nebo jít někam do klubu, dát si 10 drinků. Já přesně vím, že to pro mě není dobré, ale já to mám rád. Je třeba vědět, co nemám dělat. So we can ask our client, profession, friend, whom we would like to help. Take a piece of paper and try to look down what you know what is good for you. Takže když budete mít pacienta, kamaráda nebo kohokoliv, kterého byste chtěli léčit, tak ho poproste, ať si vezme tužku a papír a napíše, co je pro něho dobré, nebo pro něj.
you take another paper, write down what you know what is bad for you. A vezme si další papír, tam napíše věci, které ví, že nejsou pro ní nebo pro něho dobré. And on the third paper, you just observe that these are the good rules, these are the bad rules, but you didn't do this or you did this. No problem. A pak vezmete třetí papír a podíváte se na ty pravidla, co je dobrý a co není dobrý, a pak se napíše na ten třetí papír, co dělá a nedělá. And I tell them, don't be a Christian, there are no sins in life. A pak jim říká, nebuďte křesťané, nejsou žádné hříchy v životě. And no interpretation of karma that in my last life I did a bad thing, therefore I'm suffering. A nebo takové interpretace, že karma v minulém životě jsem dělal něco špatného a proto dneska trpím. The result, like scientific result, the action and the reaction is immediate or little bit, but it is there in this very life. A vědecký přístup je akce a reakce, ta většinou přichází hned, nebo přichází trochu později, ale určitě v tomto životě. But anyway, with this, you will start the person to think and find out whether the problem came from emotion, whether the problem came from the mind, or the problem came only a physical thing. Because the physical thing might be the effect of our emotions. A díky tomu je přinutíte, aby se zamysleli, aby přemýšleli o tom, jestli problém, který má, je na mentální úrovni, jestli to je emoční, anebo je to na fyzické úrovni. Ale někdy i problém na fyzické úrovni může vás zasáhnout na té emoční. And then we shall start using our own knowledge of Vata, Pitta, Kapha and try to pacify or increase. Either give some medicine or don't give, or just take a ginger, fresh ginger with a little bit of salt and lemon to increase his fire. Or anything, whatever good you find around you, try to use it. A to je ten moment, kdy už jsou jako připraveni a vy můžete začít užívat ty svoje znalosti, plán kvěžka a jiné recepty znáte, že mu dáte zásvor se solí a s citronem, abyste zvětšili jeho oheň, nebo cokoliv, co uznáte, že je dobré. But still more important for you, as a Ayurvedic practitioner, what I would advise you, that increase the strength of your 7 dhátus, and that will start right from the rasa. Ještě další důležitá věc, kterou bych vám rád doporučil, je posílit dhátus, 7 dhátus tkání, a to začíná skrze rasa, skrze potravu. Now, you know more or less from your studies what is good, how to eat, how to chew, what to eat. There are so many nice rules and regulations in all sciences. Only problem with our Western science is that every 5 years the rules of dietetics change. Whereas in Ayurveda, since at least I know 5,000 years, rules have not changed. So therefore it is easier to follow Ayurveda than the Western science. A když se budete řídit tím, co už jste se naučili, různými pravidly stravování, tak to vám určitě může pomoct. Jedině, že v moderní medicíně ty pravidla se mění každých 5 roků, podle toho, co zrovna jsem zkoumal. Když to v Ájurvédě, pokud já si pamatuju, tak nějakých 5000 let se ty pravidla nemění, proto je snazší se řídit ájurvédskými radami.
So whatever we do in the food, let rasa be good. Tak cokoliv, co budete dělat s jídlem, ať je hodné rasa, ať je dobré rasa. But for our 5 indriyas, the rasa you will find more in the music, in dance, in art, and other things. They even speak of 9 rasas, whereas in Ájurvéda we speak of Shat rasa. A je tady taky jako potrava pro naše smysly, pro našich 5 smyslů, jako je třeba hudba, tanec. A tam se mluví dokonce o 8 rasách, jako 8 hnutí. Dokonce jsou ty názory. The last one was how many rasas? 9 in the music and dance. Takže v hudbě a umění až 8 jako rasa. Now improve your rasas, that is all what I mean. Prostě zlepšete rasa, to je to, co chci říct. For example, the joy or happiness is not very happy, not very easy, but you can have it somehow. Why not? Pokud to jde, tak snažte se mít nějakou radost, nějaké štěstí. I když se to úplně nedaří, tak i kdyby trošičku, tak nějakou radost se snažte zažít, pomít. Learn dancing like Mládí and other dancers for big positions. That is difficult. So Ájurvéda is much simple. Eat something which is bitter and it is good for you. Jako učit se tanec, jako třeba mládí nebo hrát na nějaký nástroj, tak to je samozřejmě náročné, ale jeste něco hořkého a to bude pro vás zdravé. Tak to je ájurvédský přístup. So the bitter taste is the first secret. Hořká chuť je první tajemství. But I will just go to the second one, rakta, blood. Now with the modern science, we have fantastic solutions. Because blood analysis is something extraordinary. A druhá je krev. Druhé tajemství je krev. A dneska díky moderní medicíně jsme schopni udělat spousta jako krevních testů, které nám podavují spousta informací. So please verify the blood analysis and try to improve this issue, this dhatu of rakta. Takže nechte si udělat rozbor krve, a aby vaše krev byla v pořádku, aby tady to tkáň. I will not go in details because you know many solutions. But then what I would say that all the 7 dhatus have to improve more and more. And after that, after the shukra, we'll go to the ojas. And the ojas will give you light, aura, and immunity. A to, co chci říct, nebudu do detailu, protože to znáte, ale ta myšlenka je, aby všech 7 dhátů bylo v pořádku a poslední z nich je šukra. A když bude kvalitní šukra, tak budete mít i ojas. A ojas vám dává určitou energii, září, auru, to, jak působíte. And for this, all these improvements you can use in massage, you can use in food. But what you need to do is to correct your daily routine, dincharya. Secondly, you need to correct your ritucharya, means the yearly program. And thirdly, your life charya. There is if you are in a springtime, like me, then I need to do all the movements of spring. If I find that I am on the other season, I need to work on that. Takže samozřejmě pro to vylepšit těch tkání můžete používat různé procedury a masáže. Ale je potřeba taky se zaměřit na
Dinacharya a Ritucharya, taky Ájurvédský, váš každodenní režim, který máte, anebo Ritucharya, v jaké fázi roku se nacházíte, anebo taky v jaké fázi života se nacházíte a podle toho ten život to přizpůsobí. Once you've done such things, then just sit down and meditate and let the grace come upon you and upon the patient with your sincere prayers. That's something good should happen. A když tohle všechno uděláte, tak to si sedněte a dovolte k požehnání, aby se něco dobrého mohlo stát vám a vašemu klientovi, pacientovi. We have or how to lead the daily life or how to the lifestyle is something fundamental for an Ayurvedic practitioner. Vihár, nebo životní styl, je něco základního, zásadního pro toho, kdo praktikuje Ayurvédu. But it all depends if you are strong in giving good advice for Vihara, you do that. If you are very strong in giving some yoga nidra or meditation, do this. Or if you are strong giving some physical advice or the massage, do this. Whatever you do, if you do with sincerity and with humility, I'm sure that the gods or the superpower will help us and help the person who is receiving it. A když jste něčem dobří, někdo umí dávat rady, a někdo umí dělat masáž, někdo umí dávat rady, co se týče fyzického zdraví, cokoliv, co z toho děláte, a když to budete dělat přímě a se skromností, tak věřím, že vyšší síla a dobře, aby došlo ke konání. And the last thing is that let us be sincere and we pray that not only ourselves, the whole earth, the whole universe should be in harmony. A poslední věc, přímě se modlíme, aby nejenom my, ale celá země byla šťastná. And if you have some doubts, go to Manivritti Cafe and you get good advice. A pokud máte nějaké pochybnosti, tak můžete jít do Manivritti Cafe a tam vám určitě dají skvělou radu. Děkuji. Thank you.